Vážíme všichni kolegové, děti, já i moje kolegyně, prostě je to úžasný pocit. Já jsem ráda, že jsme se takto sešli a společně podpoříme dnešní Mezinárodní den nevidomých. Myslím, že si to spolu užijeme od rána, od dnešního dne bylo v programu prohlídka školy. V současné době máme pro vás připravené krátké pásmo a potom bude následovat malé občerstvení, které pro nás připravily naše paní kuchařky. Dnešní den přijali pozvání kolegyně z našeho zřizovatele, dokonce paní radní, která vyslyšela naší prozbu o předání cen, protože ještě součástí dnešního dopoledne bude vyhlášení cen o nejzajímavější výtvarnou práci našich dětí. Pozvali, dobrý den, paní radní, dobrý den. Pozvání přijali také kolegyně z pedagogické fakulty Univerzity Karlovy, paní doktorka Zemková, paní doktorka Šumíková. Dobrý den, zdravíme vás. Kolegové ze školské rady, zástupci z řad rodičů a vlastně z magistrátu také, takže je to pan doktor Milan Pešák. Dobrý den, tamhle se nám schoval. Povídá o sportovních úspěších nejen našich žáků, ale i ostatních jeho svěřenců.
Myslím, že se velmi hezky pobavíme a jsem velmi ráda, že přijel také zboreček ze základní školy pro zrakově postižené Jaroslava Ješka a žáci, kteří jste slyšeli teď vlastně nacvičovat, tak nám s paní zbormistrní, paní Penglerovou, připravili si pro nás krátké pásmo. Takže vás také zdravíme. Ano, já vím, já jsem říkala, že jsem zapomněla, to teda je hrozný. Já jsem zapomněla na paní Evu Hlucháňovou, která je z magistrátu hlavního města Prahy. Dobrý den. Doufám, že jsem už na nikoho nezapomněla, a jestli ano, tak mi to promiňte, zapomněla, kolegyně z Plzně. Paní ředitelka a paní bývalá, naše kolegyně, dobrý den, vážně dalekou cestu. A já doufám, že už na psaní tomu jsem nezapomněla z různých jiných institucí. Ze Zory jsou tady bývalí zaměstnanci naší školy, paní Janková kouká tamhle do zádu, ale my o ní víme, dobrý den. Takže promiňte mi, jestli jsem na někoho zapomněla, nebylo není to úmysl. Já v současné době jenom chci říct, že teda programem dnešního dopoledne nás bude provázet můj milý kolega pan Aleš Imramovský, pan učitel. Já mu strašně ráda předávám slovo, protože nerada hovořím do mikrofonu. Užijte si dnešní dopoledne s námi, do 2 hodin bude pokračovat promítka školy, takže myslím, že si to užijeme. Hezké dopoledne a odpoledne, mějte se hezky. Já bych vás rád samozřejmě také přivítal. Připadla mi teda milá povinnost provést vás vlastně tím programem dopoledním. Ten program, jenom abyste věděli, na co se zhruba tak můžete těšit, bude mít tak asi 2 části. Ta první část bude taková laděná spíše sportovně, zatímco ta druhá část bude laděná kulturně. Bude zařazena i krátká přestávka, nebude ovšem oddělovat ty 2 části, tak jak jsem říkal, tak jenom podotýkám. Je to spíš programové dělení. Milá povinnost otevřít vlastně to dopoledne připadla partnerské škole, to je základní škole Jaroslava Ješka, a jejímu sboru, který se vám představí se 3 písněmi. První bude spirituál Vozíčku ke mně leď, druhá bude skladba Georga Friedricha Händla Na horách a 3. bude slovenská lidová píseň A já taká civočka. Takže bych poprosil členy sboru základní školy Jaroslava Ješka, aby teda se dostavili na pódium.
Thank you.
Tak já bych to zkusil takhle, protože když mi tady říkali, že mluvím hrozně na hlas, můj hlas vyškolený dlouholetou pedagogickou praxí, pak člověk těžko se dostává do těch nižších teda zvukových hladin, tak já si myslím, že by to takhle mohlo fungovat asi. Mě to taky bude asi příjemnější. Tak ještě než přejdeme do té sportovní části, tak vás mám upozornit, že ve třetím patře je pro vás připravená výstava společnosti Braille.com, společnosti, která se zaměřuje teda na asi distribuci, možná i výrobu, tady nevím úplně, kompenzačních pomůcek pro zrakově postižené. Ta výstava je otevřená teď, ale asi bude vhodnější, když ji navštívíte v průběhu přestávky, případně po skončení kulturního programu. Takže vás chci pozvat i na tuto výstavu, která probíhá ve třetím patře. No a sportovní blok, tak jak jsem já to už avizoval, by zahájil pan prezident. Teď jste určitě zbystřili. Já bych rád pozval na pódium pana Jaroslava Patu, předsedu Českého svazu zdravotně postižených sportovců. Ne předsedu, teď jsem já to právě pokazil, protože on je prezidentem Českého svazu a vlastně jsem si zkazil pointu. On je prezidentem Českého svazu zdravotně postižených sportovců. Já ještě bych si dovolil teda, určitě pan Pata bude samostatně hovořit o činnosti Českého svazu zdravotně postižených sportovců. Tato organizace se zaměřuje především na přípravu postižených vrcholových sportovců, to znamená, že cílí třeba na paralympijské hry, tak jak o tom určitě bude hovořit. Tímto bych mu teda rád předal slovo a vy se určitě dozvíte o činnosti této organizace víc. Je to na vás. Takže i já vám přeju krásný pěkný den, vážení hosté, vedení školy, učitele, vychovatele, žáci, žákyně, rodiče. Takže já bych malinko, ale začal trošku z jiné strany a to vlastně, že jsem moc rád, že se povedla tato akce, ten den otevřených dveří a že se to trefilo zrovna do toho dne nevědomí. Já bych chtěl říct, že i dneska ráno v televizi připomínali tento den nevědomí a je důležité, že to není oslava nějakého svátku Josefa nebo podobně, ale je to vlastně den připomenutí tomu té zdravé populaci nebo spoluobčanům, že i komunita těchto občanů se zrakovým postižením tady je a že v případě, že se jim poskytnou patřičné, přiměřené podmínky, takže jsou schopni se mezi tu zdravou veřejnost integrovat. Tady je velice důležité, když se vrátíme zpátky, tak bych rád řekl, že tady velkou a nezastupitelnou úlohu sehrála a sehrává i nadále Sjednocená organizace nevidomých slabozrakých, protože za ty léta letoucí, když to vemu 20 let zpátky, šel ten posun opravdu hodně, hodně moc nahoru, ať už to vemu právě v té vzdělávací sféře, to znamená i u vás ve školách, kde když se podíváte, tak tady to vybavení moderní té školy je úplně jiné, než bylo před 10-15 lety. Dále potom i těch vyšších vstupů vzdělávání, ale i potom, co se týče odstraňování bariér, abyste mohli chodit do té školy a být vlastně svým způsobem rovnocenným partnerem pro tu zdravou populaci. Tady pravdou je ale velice důležité říci, že ať se naučíme sebe víc a sebe lépe
tak prostě tu zdravou veřejnost v určité oblasti budeme vždycky potřebovat. To prostě tak je a s tím nic nezměníme, ale tady bych právě chtěl říct, že je na nás zrakově postižených, zejména na vás mládeži, že ty podmínky, které se vám snaží, ať už je to škola, rodiče, potažmo potom právě ten sport vytvoří, je jenom na vás, do jaké míry a jak moc je využijete. Protože pokud člověk chce, dokáže velké věci. Ale pokud se někomu nechce, nebo co, tam už je to slabý a máme obě skupiny těchto. Takže tady opravdu je jenom na vás a právě ten den otevřených dveří by měl přiblížit nejen rodičům, ale i té zdravé veřejnosti, aby se s těmito věcmi seznámili a věděli, že opravdu tady ta komunita těch zrakově postižených je. To, když jsem mluvil teďka o tom vzdělávání a tak dále, tak to je jenom jedna část toho života, že jo? Pak je další část života a ta je, aby jsme se nějak mimo tu školu věnovali tomu svýmu tělu a vlastně dalším ambicím, které můžete mít. A to je, a bylo to jak za nás, tak to je za vás, mezi zdravými, mezi našimi, je prostě, že pokud se budete hejbat, budete soutěžit, sportovat, tak se nejenom zocelí ta vaše fyzická kondice, ale i vlastně ten duch, jak říkali, v zdravém těle, zdravý duch. Takže potom se naučíte i s tím handicapem, s tím životem, možná aspoň v mém případě to bylo porvat daleko víc, protože se naučíte bojovat. A to je součástí toho sportování, chtít být pořád lepší a lepší, ale to docílíte jedině cílevědomou a soustavnou pílí a prací v tom tréninkovém procesu. Takže je to vyloženě jenom na vás. Tady bych chtěl opravdu poděkovat jak škole za to, že vlastně ty školy pomáhají, takže aby ty děti sportovali, ale i rodičům, protože tady je nezastupitelná úloha v tom, aby pomáhali těm dětem a tak nějak je trošku tomu přišoupli, protože ne po každý se to daří. Takže určitě ty školy mají velikánský podíl na tom a my právě ten svaz zrakově postižených sportovců spolupracuje nejenom s těma školama, ale především i potom s oddíly. U vás tady na náměstí Míru spolupracujete velice dobře a tady bych chtěl poděkovat právě té Jezora Praha, která má vás tak nějak svým způsobem pod patronátem, protože tady se snaží vám ty kroužky dělat, ať už je to pan Novotný v Volbale, po případě Renata Vítová v Šaudamu a další, co jsou, chodí plavat. Takže tady ten prostor tady máte a navíc my se teda v té oblasti mládeže snažíme a zatím se nám to teď už po 3 roky daří dělat tábory mládeže. Jeden je letní, potom je zimní, tam se snažíme za pomocí zase dalších institucí a to tady musím pochválit zase spolupráci s magistrátem hlavního města Prahy a potom s dalšími institucemi, že nám vycházejí a pomáhají zejména finančně potom krýt tadyhle ty náklady na tyhle tábory, protože je to tam opravdu, aspoň co mám informace, jednak velký zájem těch dětí o ten sport a především potom můžeme navazovat dál. Takže to je tadyhle ta část mého vystoupení a teď bych teda tak, jak říkal tady kolega, že vlastně my v první řadě, co máme, a to už navazuje tady na ty vaše základy a aktivity ze začátku, je, že my se snažíme potom ty velké talenty zařazovat buď mezi zdravé do oddílu, aby ten růst tam byl dál a snažíme se to, aby jsme z nich teda vychovali ty reprezentanty na té nejvyšší úrovni, a to je zejména pak na těch paralympických sportech. Jo, tady opravdu je a tlačí se na to, že prioritou nebo hlavním tím
důrazem na to sportování je paralympiáda a potom, a to bych nechtěl zlehčovat, jsou i ty další sporty. Tady bych malinko ještě rád připomněl a zapomněl jsem, že škola tady velice, velice dobře pracuje s mládeží v oblasti šachu, a to pan Josef Polnár. Takže my teda se snažíme ty talenty velký zarazovat a teď začnu malinko teda s těmi úspěchy, protože neúspěchy se nikdo nechlubí, ale dáme jako neúspěchy, co je neúspěch. Neúspěch je pojem takový divnej, neúspěch je, když něco prohrajete, ale my se snažíme právě sportovce do soutěží, ať už je to paralympiáda, mistrovství světa, mistrovství Evropy, světové hry IFSA, což je mezinárodní organizace sportovců, zařazovat a můžu říci, že ač v počtu oproti jiným svazům malým máme velké úspěchy. Když začnu, abych zase nebyl úplně hodně vzadu, ale velikánskou hvězdou svého času byla Pavla Válničková, asi jste o ní hodně slyšeli, a ta byla skutečně všestranná, protože byla jak paralympijskou vítězkou mistryní světa v atletice, ale i v běhu na lyžích. No, takže tam provozovala oba dva tyto sporty na té nejvyšší možné úrovni. Pak co bylo dále, a je paradox, že zatím máme daleko nejlepší výsledky v těch zimních sportech, a tady ať už to bylo a zase paralympijské vítězky, popřípadě medailisty, byla to Kateřina Teplá, Sabina Rodží a poslední, já doufám, že to nebyla poslední, ale tou medailistkou byla i Anička Kulíšková, která teď prozatím přerušila tu sportovní činnost, ale to byla taky medailistka z paralympiády, jak z Turína, tak i z Vancouveru. Takže to jsou takový ty velikánské úspěchy. Potom pravdou je, že máme i vynikající atletku v současné době ještě, a to je Mirka Sedláčková, která v roce 2011 byla mistryní světa, teď v loňském roce na mistrovství světa skončila na třetím místě, tak to je taky stálice, bych řekl, do našeho sportovního nebe. Pak tady máme poměrně velice úspěšné, a to je úterý se nám vrátili golbalisté, kteří se skupiny A na mistrovství Evropy probojovali po x letech na mistrovství světa, kde mají šanci potom bojovat o místo na paralympiádě. Takže to jsou golbalisté, velký úspěchy jsme probíhali. Řekl, že skončili na pátém místě. Showdownu, kde jsme měli taky stříbrnýho z mistrovství světa, bronzovýho, Evropu jsme hráli několikrát. Takže ty úspěchy tady jsou zcela určitě, já doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. No, Marka. Mistra světa i mistryní světa. V letošním roce velice úspěšně hráli bowlingáři tady v Praze na mistrovství Evropy, kde získali stříbrné bronzové medaile, takže taky velký úspěch pro tento sport. A můžu říci, že veliký naděje jsme vkládali a nadále vkládáme, a to byla do cyklistiky, která se nám teď trošinku malinko zvrtla, ale i tady byly šance, že budeme dobrý, trošku se to vrátilo. Takže to je jinak na paralympiádě v roce 2012 v Londýně. Nás právě reprezentovali dvě plavkyně, a to Nikola Frečová a Lenka Zahradníková, která tady je z vaší školy. A musím teda, když už se dostala sem, tak připomenout, že tady z této školy vzešli skutečně vynikající sportovci, a právě teď, když to vemu, i Mirka Sedláčková tady studovala, Lenka Zahradníková, Marek Moflaru, Tomáš Frank, a já bych nerad zapomněl na někoho, ale skutečně tady ta líhe těch kvalitních a dobrých sportovců je, a
doufám, teda, že i bude. Takže to by bylo asi méně strany, já nevím, jestli jsem něco nezapomněl všechno, a proto bych jsem jinak připraven vám odpovídat na jakékoliv otázky, ale tak využiju naposled závěrem příležitost tomu, abych poděkoval všem, kteří se podílejí na té, na tom sportování, a to nejenom sportování, ale i té výuce tady, ať už je to magistrát a hlavní města Prahy, potažmo potom tady vedení škol a tak dále, ale hlavně bych chtěl poděkovat rodičům a pozvat je na některé akce, které jsou, aby viděli, co to ten sport zrakově postižených je, že není potřeba se bát, protože to zranění to si přivodí i zdravý. Takže nějaký zranění skutečně se může stát kdekoliv, ale tady máme právě to, že tady máme vyškolené odborníky nebo ty trenéry, kteří se snaží tak, aby se nic takového nestalo. Takže já bych vám chtěl všem popřát, ať se vám daří, ať se vám to tady líbí, prožití dne, a asi se už nepotkáme, nebo to, i když je to ještě hodně brzo, ale krásný Vánoce a hodně zdravíčka. Panu prezidentovi, abych to teď teda neskazil, jenom abychom teda byli konkrétnější, tak naše škola nebo ta spolupráce konkrétně v případě naší školy ústí v účast našich žáků na soustředěních, která jsou určená pro talentovanou mládež. Nedávno se vrátili naši žáci z golbalového soustředění z Olomouce, v brzké době vyjíždí do Krkonoš na Černou horu na soustředění určené pro lyžaře, běžce. Pan Pata tady zmínil i vlastně úlohu dalších vlastně spolupracujících sportovních organizací. Zmínil tady tělovýchovnou jednotu Zora Praha. Samozřejmě jsme na to dnešní dopoledne pozvali i zástupce tělovýchovné jednoty Zora Praha, ale její předseda, pan Jaroslav Bělínek, se včera zranil, takže nemůže dneska přijít. Nicméně já bych mu rád touto cestou poděkoval, protože tělovýchovná jednota Zora Praha se jen tak, jak si vybavím, vlastně podílí na rozvoji showdownu tady ve škole, ať už se to týká zrakově postižených, ale i třeba zdravých žáků, kteří si můžou vlastně ten sport ozkoušet. V neposlední řadě i vlastně naši školu materiálně podporuje. Takže ještě jednou touto cestou děkuji tělovýchovné jednotě Zora Praha. No a nyní se dostaneme už k praktičtějším věcem, protože pan Pata tady zmínil, že máme tady, vlastně jsou přítomní někteří vynikající sportovci, a já vám hnedka můžu prozradit, že prvním z nich je pan Marek Moflár, kterého bych teda rád pozval na pódium, a jenom já tak budu chvilku povídat. Marek Moflár. Vamos! Marek Moflár, jak už tady zaznělo, byl žákem školy, určitě se k tomu ještě dostaneme i v těch dalších případech. Věnuje se sportu, který se jmenuje tandemová cyklistika. Určitě se o tom sportu od Marka dozvíte potom víc. Připravoval se na paralympiádu v Londýně, ale bohužel se teda přímo do Londýna nedostal, nesplnil ty velice náročné kvalifikační požadavky. V současné době, abyste měli představu teda na jaké úrovni
sportuje, stojí na třetím místě vlastně celosvětového žebříčku tandemových cyklistů. O tom, co to obnáší, už vám poví Marek sám. Takže já bych se nejdřív rád zeptal Marka, jak se vlastně vyvíjela jeho sportovní kariéra. Moje sportovní kariéra byla taková náhodná, protože pan Viktor Zapletal mě spojil s mým pilotem, s Jiřím Chybou, bez toho, aby někdo viděl, jestli si sedneme nebo nesedneme. Tak jsme si sedli a tandem je o tom, že ty dva lidi musí být na tom v podstatě stejně, i jakoby fyzicky, i psychicky, musí se prostě padnout do boka, že nemůže být jeden člověk jiný, jakoby jeden introvert, jeden extrovert, by to prostě nešlo. Marku, já ještě bych tady do toho si dovolil zasáhnout. Když bychom to teda se pokusili vzít nějak chronologicky, já jsem tady sliboval divákům, že vlastně se dostaneme k tomu, jak ty jsi navštěvoval naši školu, tak to nebyl tvůj první sport, v kterém jsi dosáhl vynikajících úspěchů, tak když by si se vrátil ještě o kapitolu zpět, ke sportu, to bylo tím prvním sportem a jak jsi vlastně k tomu sportu dostal. Tak hlavně ke sportu mě přivedla paní Kulíšková, která mi rozsvítila oči, co to je sport. A začal tady na náměstí Míru se mnou spolupracovat, dělal jsem atletiku, golbal, běžky, všechno jsem vyzkoušel. Plavání, prostě všechno. Tak jsem hrál golbal za dlouhou dobu, stal jsem se mistrem Evropy střelec a byli jsme celkově druhý. Jenže v té době, kdy jsem chtěl dělat golbal, tak ještě se to někam nehnulo, tak jsem se rozhodl pro cyklistiku. A tam jsem právě tam natáhl dohromady pan Viktor Zapletal. Teď ještě by si, Marku, mohl ještě nám představit, co to vlastně ta tandemová cyklistika je. Tandemová cyklistika je to jedno kolo, na kterém sedí dva lidi. Hlavně to rozhoduje strašně o tom pilotovi. Je to 80% rozhoduje ten pilot prostě. Jaký má výkonnost, jak mu to myslí, jak je zkušený. To je strašně moc. Ten zadní je o toho tam, aby prostě byl jako motor a kopíroval to vepředu. Prostě ten člověk na mě nemůže mluvit, říkat mi doprava, doleva. To prostě už musím já, prostě se vžít do jeho situace a prostě snažit se kopírovat jeho pohyby, jeho vnímání, jak on v tom peletonu přemýšlí. Protože on na mě nemůže mluvit, on je taky v závodě vyšťavený, takže to nejde. Hodnota toho kola je tak 200 tisíc, že jo. Asi určitě na obrázku vidíte, jak to kolo vypadá. Není to levná záležitost a co k tomu dodat, prostě ten materiál je strašně náročně, jakoby strašně rychle odchází, protože jsou to dva lidi na jednom kole. A všechno se pozadí do téhle doby staví pro jednu osobu, na normálního cyklistu. Takže ten materiál je strašně drahý a ty peníze schánět pro to je strašně těžký. Takže proto bych chtěl poděkovat panu Patovi, že prostě pro nás do mě vkládá nějaký naděje, že to někdy prostě vyjde. Za to bych chtěl hrozně moc poděkovat. Většina z nás dostýpila, tandemová cyklistika je to proto, že na tom kole jede jeden, který nevidí a ten druhý, to jsou jeho oči, ten vidět musí zákonitě. Je určitě velmi vzácná věc, že se podařilo pro Marka najít výkonnostně vlastně rovnocenného partnera, což je předpoklad pro to, aby mohl ten pár se úspěšně zapojit do vlastně celosvětových sportovních soutěží. Markovi se to podařilo. Já bych teď se ještě zeptal Marka. My už jsme říkali, že v současné době, teda rok 2013, uzavřeli na třetím místě světových tabulek. K tomu vedly určitě dílčí úspěchy, takže Marku, kdyby si nás seznámil s tím, jaké to byly úspěchy, jak to třeba na takových závodech vypadá, jaká je tam konkurence, které jsou ty země, které představují tu světovou špičku a mezi které vy jste vlastně teď pronikli. Tak světový peloton se skládá ze 60 tandemů. Ze 60 tandemů a tandemová cyklistika je o tom, že je to jako v normální cyklistice, že jste, máte tým, který funguje, se tam třeba tři lidi ze státu, tak si můžou pomáhat, což u nás je problém, že já tam jsem jedinej. S tím bym bylo ten jedin chybou, že jo. Tak je to strašně těžký pro nás, protože my musíme chytat každý atak, každý nástup,
prostě někdo odjede, ten druhý mu to zabrzí, takže prostě je to strašně náročný, prostě tam prostě bejt, že když ten dvojí cyklistiky nikdy nevíme, jestli dojedeme vůbec, jo, protože můžeme chytit defer, můžeme spadnout, prostě je to strašně moc věcí, co se může stát, takže já nikdy před tím závodem nevím, jak dopadnu. Nikdy v životě, prostě jsem to nikdy neviděl, jestli dojedu vůbec, prostě. Když jde teda některé ty země, a vládnou země jako klasicky jako uzdravených, prostě je to Španělsko, Itálie, Francie, prostě to jsou velmoci, které prostě... Současné době i Česká republika. Současně i Česká republika se teda trošku přibližuje. No. Dobrá, a úspěch největší asi, kdybychom měli jeden... Můj největší úspěch je pátý na světovém poháru v Itálii, Meránu, kdy bych scházel 24 na třetí místo. Já jsem to v životě nevěřil, že tohle se někdy se může stát, jo, že prostě někdy to dokážu. Ale když jsem seděl na té zemi, tam prostě jsem přijel do toho cíle a seděli jsme s tím trotem Jiřinkovou na té zemi a čekali jsme, jestli nás někdo přeskočí nebo ne. Koukali jsme na tu tabuli a prostě najednou nikdo a prostě pátý na světě. To je prostě pro mě životní úspěch a strašně se to moc vážil. Jo, je pravda, že mám... Je pravda, že mistrovství světa jsme ještě nevyšlo, prostě já nevím, já jsem prostě, jsme nějaká propětá posádka, protože evropský poháry vyhrajeme, světový poháry absolvujeme, docela úspěšně vždycky zajedeme a přijde mistrovství světa a my jsme vždycky úplně poloviční. Nechápu proč, prostě jestli to je, nevím čím to prostě je, ale stále prostě budu bojovat, stále budu trénovat, prostě ty cyklistiky se tak nezdám prostě. Dokud nevím. Já bych si dovolil ještě závěrem jednu otázku, já jsem četl jednou rozhovoru, kde tvojí touhou je stát se profesionálem. Platí to stále? To je můj sen. To je ten poslední kruček, který ti chybí k tomu, aby jsi se dostal na tu absolutní špičku. Určitě je to o tom, když jste profesionál, tak na ten trénink v podstatě si můžete volit, jak vy chcete. Máte to místo práce. Tím pádem i ten výkon je někde jinde, protože ten můj pilot chodí do práce, takže odpoledne jenom trénuje. Já studuju, takže taky to není ono. Jo. Takže prostě je to o tom prostě o těch penězích, strašně moc, je tam vrcholový sport. Prostě ta paracyklistika je strašně výkonnostně vysoko. Rok od roku to je vyšší a vyšší a těžší a těžší se tam prostě prosadit. Prostě chtějí to všichni stát, nechceme to jenom my, trénujou všichni. Dobře. Já poděkuju ještě jednou Markovi, vaším jménem určitě, vy mu poděkujete potleskem. Některé trofeje, takže já bych si dovolil tady o té přestávce vám je nabídnout, kde sebe chtít podívat, tak tady u toho stolku se na ně můžete podívat. A teď potřebujeme časově zařadit operativně, ono to nebude úplně ty bloky oddělené, protože... Tak ještě tady máme prý nějaký film, tak se podívejte na ten film a já si myslím, že to sdílíme. Takže ještě Marek živě, být prostředkovaně teda jenom počítače. To je těžký, vlastně měl jsi to strach, tyjo. Měl jsi to fakt strach, tyjo. Počkej, když to má strach každý. Já mám taky strach, když mám někam mluvit. Jo. Speciální to výborné. Děkuju. Jsi mluvil opravdu moc. Jo, dobrý, takhle se to bude na závěr. Tak fakt jsem se měl strach. Jo, dobrý, tak to bude takhle na závěrčka. Pošto Marek maká už nejvyšší kápu. A nejde zvuk. Takhle to bude na závěrčka. Tak asi to nebude. Ale není tam obraz. Jsou dva lidi, že jo, je to jeden motor, takže to musíš jenom skoordinovat do jednoho. Ale není obraz. Takže to bude jenom zvukovat.
prostě jezdím na tom kole. Všemu prostě jde stavu, že se proti němu je ten organismus, nároka se proti němu, že prostě to je to právě o tom tréninku. Když se ty organismy to zvyklo, že je chudění v režimu, prostě z toho bylo nechudění. Dva lidi, že jo, je to jeden motor, takže to musíš jenom skoordinovat do jednoho pohybu, do jednoho prostě všeho takového toho cítění, no, ale nějak teda se říct stejná cyklistika. Tím, že jsem se naučil na kola jezdit takové sám, nebo díky těm kamarádům. Že prostě mě neudělili, že mě nebrali za to, že nevidím, no, prostě, co dělali oni, to jsem dělal já, fotbal, všechno. Jakoby to udělal vlastně ten starší bráka, který říkal mámě, nehobej, ať chodí ven, nevíde jeho doma, prostě nevíde ho zavřenýho, nedělej mu čučuj nevíde, prostě je jako zdravý kluk. Moje rodina je v Evropě Brzány, blízko Bringenu, jmenuje se město Wolverhampton. V podstatě jsme tam byli v práci, můj brácha pracuje v autobuse a moje máma pracuje u pásu. Moje ta máma ví, že já jsem musel člověk, který prostě má v svůj hlavu. Pro mě to bylo taky těžké, ale říkal jsem si, že budu s ní tak do života, to pro mě bude špatný, tak proto jsem tady zůstal. Mám problém se sídnicí, když napravdy nevidím, má na to levý vidět tak na metr, a tím se jakoby řídím a orientuju. Ostatně je to otázka času, kdy jsem se může rozklíknout a sídnice a budu prostě nevědomý. Náš vlastně ten nejlepší paralympionik Jirka Ježek s náma je právě taky na tom mistrovství Evropy a Evropské pohár a říká, prosím tě, Georgi, ohomluj ty nohy. A říkám, jasně, dobrý. Mára šel a říká, hej, to jsou bez procha, říkám, jasně, jdi. Už mi to bylo divný dvě hodiny, co tam dělá, že říkám, jak jsem ho podíval, otevřu dveře, tam prostě fakt bylo totálně celý od krve, jo. První mi napadlo, ježí, no se potříš nebo co, jo. Tak říkám, Máro, co je, no víš, ten Jirka Ježek mi prostě řekl, abych si volal nohy, že jo, že to je prostě pohár. Tam prostě pak leželi v tom takovýhle fláku ty kůže, jo. A nejtěžší se bylo zvyknout, že nikoho na sebou mám. A pak už jsme se s Márou tak sehrali, jako, že už to vůbec neřešíme, takže já žádný handicap ani necítím. A my musíme teď zařadit takový jeden mimořádný vstup, úplně ty bloky teda nebudou, tak jak jsem to avizoval. Bude to žákyně, současná žákyně 8. třídy Míša Jiroušková, která vám přijde zahrát na hoboj. A budou to tři skladby. První bude skladba Miroslava Hoška Tutovka, druhá bude skladba Petra Iliče Čajkovského Snění, a třetí bude skladba Stakátku. Takže já bych poprosil Míšu Jerouškovou, kdyby přišla na pódium. A vy určitě můžete uvítat potleskem. Thank you.
třeba důkazem toho, že i v současné době naši školu navštěvují žáci, kteří mají skutečně co nabídnout. Já jsem si to původně maloval tak, že udělal jsem si teda nějaký plán, nějaký scénář, jak to bude. A Lenka Zahradníková, o které už tady byla řeč, a kterou bych teď rád pozval na pódium. Lenka totiž je natolik všestranná osobnost, že já jsem ji chtěl použít jako takový most právě mezi tou sportovní a kulturní částí, protože možná jste překvapeni, že Lenka tady má být prezentována jakožto vynikající sportovkyně, ale v ruce má hudební nástroj a to je teda nejlepším důkazem skutečně všestrannosti její. Lenka, jenom abychom teda ještě naplnili tu sportovní oblast, Lenka skutečně na paralympiádě v Londýně byla. Jen těsně jí unikla účast ve finále na trati 100 metrů prsa, byla tam teda jako hlavkyně. Skončila nakonec na 9. místě a Lenka se kromě plavání v současné době orientuje i na sporty, které nějak souvisejí s běháním, ať už je to běh prostý, ať už je to běh na lyžích, a nebo nově disciplína, která je vlastně syntézou všeho, co už jsem tady zmínil, a to je triatlon, kde jak plavání, tak běh a nakonec i cyklistika, o které tady byla řeč. Kolik tedy k tomu představení, já bych si, Lenka nechtěla, ale já si to neodpustím, pár otázek. Samozřejmě se přímo nabízí, protože Lenka je také vlastně žákyní, bývalou žákyní základní školy pro zrakově postižené, tak jestli Lenka má nějakou vzpomínku na školu, se kterou by nás seznámila, která je natolik silná, že si zaslouží, aby teda tady zazněla. Máme to puštění? Tak děkuju. No, vzpomínek mám asi hodně a třeba, nevím, tak důležitý pro mě třeba bylo, že tady jsem tak nějak začala sportovat díky paní učitelce Kulíškové, která tady je. A tak tím bych chtěla moc poděkovat, že vlastně mě k tomu tak nějak přivedla ta pozice nejdřív. A tak zážitků určitě bylo hodně a asi to vůbec nejde říct takhle. No tak já si neodpustím ty zážitky, já řeknu Lenko pořád pro následovat, tak aspoň zážitek z Londýna a zážitek z olympiády. No, tak já jsem strašně ráda, že jsem vlastně měla tu možnost tam být, vyzkoušet si atmosféru takových velkých závodů, jako bylo v Londýně paralympiáda, protože vlastně olympiáda i paralympiáda v Londýně byly totožně obrovské události a musím říct, že to byla veliká zkušenost pro mě, a i když teda jsem se do finále nakonec ani nedostala, ale tak, i tak to byl obrovský zážitek, protože tam byl vlastně ten bazén neustále plný a 17 000 lidí, když křičelo, tak to bylo prostě skvělé. Atmosféra vynikající. No a aby to nebylo ještě všechno, tak já bych doplnil takový třetí pilíř, na kterém stojí Lenčin život, to je sport, hudba. Tak Lenka je určitě výjimečná i tím, že je vynikající studentka. A dokonce bych si chtěl bych zmínit tu skutečnost, že Lenka studuje vlastně na škole řádné, to znamená se zdravými spolužáky. A tak bych se jenom zeptal, Lenko, jak vypadá tvoje studium a jaké jsou tvoje plány v oblasti teda vzdělání? Tak studium, učím se. A vlastně myslím si, že jsem tak nějak se tak zařadila do normálního kolektivu tam u nás na Gimplu. A letos budeme všichni v našem ročníku maturovat, takže asi toho máme hodně. A takže je další plány. A plány, tak chtěla bych zkusit přijímačka na nějakou vysokou školu se zaměřením bělových chemí. Tak to vidíte. Takže já jsem slíbil, že nebudu zdržovat, že budu.
hudební. Lenka vystoupí se svým spolužákem ze školy, s panem Benjamínem Lajdo, který bude doprovázet na klavír. A zahrají vám společně dvě skladby, skladbu Johanna Sebastiana Bacha Ave Maria a Montyho Čardáš, takže se máte na co těšit.
sportovní terminologii teď nastupuje formíráček. Poprosím je, už můžou se dostali na pódium a já bych jenom krátce připomenul, že oba sbory, jak sbor ze základní školy Jaroslava Ješka, tak míráček se mohli nedávno vidět v televizi při vystoupení na tom slavnostním večeru Světlušky, ale zatímco tam ten sbor byl mnoha člení, tak tady budou moc při samostatném vystoupení vyniknout kvality obou těles. Takže předávám slovo. Jo, ještě skladby vám chci říct, pardon. Sbor Míráček se, jak vidíte, orientuje na repertoár autorské dvojice Svěrák Uhlíř, protože zazní hned tři jejich skladby. První bude skladba Svátek zvířat, druhá bude skladba Pramen zdraví, třetí bude taková vstupka, to bude skladba Pavla Žáka Večerníček, ale závěr zase patří autorské dvojici Svěrák Uhlíř a bude to písnička Vadí, nevadí. Tak teď už předávám slovo. Thank you.
že v třetím patře je připravená zmíněná výstava funkce kompenzační společnosti Rajevko. A ta pauza jenom bych si dovolil podotknout, když byste byli schopni dodržet tak asi 5-7 minutek, a to je všechno, já už to nebudu slyšovat, protože máme trošku časový teda pres, tak děkuji za vaši dopilnost.